Ahoj, děti! V Matýskově matematice se nyní podíváme na stránku, kde nám Matýsek představuje číslo kolik. Ano, tohle je desítka. Takže jsme na stránce nadepsané 10, prázdný kruh, a díváme se do prvního cvičení, u kterého přečtěte zadání, prosím. Povídej nebo říkej a počítej. Takže si budeme vypravovat o číslu 10. Dívám se nahoru, kde vidím dvě ruce s otevřenými dlaněmi. Na jedné je 1, 2, 3, 4, 5 prstů, na druhé je 5 prstů, takže 5 prstů na jedné ruce plus 5 prstů na druhé ruce je našich 10. Dívám se dál na dominovou kartu, kde je vlastně stejný rozklad. Na jedné půlce pět, na druhé půlce pět. Takže také dominová karta s deseti tečkami. Na hodinách je deset hodin, ano. Velká ručička ukazuje nahoru. No a malá, která nám ukazuje, kolik je hodin, ukazuje přesně na desítku. Dále jsme na číselné ose. Zkontrolujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kostek na číselné ose a zde je na číselné ose vyznačeno číslo 10. Přesvědčíme se, jestli i v měšci máme 10 korun. Tak počítejte se mnou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, i zde je 10 korun. No a poslední digitální hodiny. Takže jako bylo 10 hodin tady na těch ručičkových, tak je 10 hodin tady na těch digitálních. Tak tohle by byla desítka v naší myšlenkové mapě. Ale určitě, když se podíváte kolem sebe, najdete předměty, kterých je 10, a nebo desítku znázorňují.